Teplice na jaře ještě neprohráli a začali se přibližovat elitní šestce. Do Edenu ale přijeli bez trojce hráčů na hostování právě ze Slávie, a to Hronka, Labíka a Fili, s tím, že ten stejně pikal za žluté karty. Navrch chyběl zraněný Kryčfaluši. Slávia měla jasně navrch od úvodních minut. Hlavička Diufa po centru Lukáše Masopusta ovšem skončila ještě nad. V 9. minutě přišel první teplický závar. Do míče trkl Štěpán Chaloupek po nákopu kapitána Trubače. Brankáře Staňka svého budoucího spoluhráče přesto moc neohrozil. Potom Masopust rozehrál rohový kop na bližší tyč, odkud valem posunul míč na Tomáše Vlčka a domácí bek mířil ve velké šanci jenom těsně vedle. V 17. minutě byla teplická obrana pod palbou. Ludhu ohrožoval Masopust, pak neprošly rány Jurečky ani Diufa, ten ještě dorážel mimo. Později Staněk neudržel Urbancovu přihrávku, následně však svou hrubku napravil, když do něj zblízka pálil Knapík. Následně valem prošel přes Cikala, na přední tyči pak už ale místo nenašel. Teplická obrana držela do 38. minuty. To se Matěj Jurásek otočkou zbavil Knapíka a z hranice 16 vypustil parádní ránu, na kterou byl Ludha krátký. 1-0 pro Slávii. Brzy na to přišel další hvězdný Juráskův moment. Po rohu mu přiťukl valem a 20-letý slavistický talent, hrající poprvé od září v základu, propálil vše, co mu stálo v cestě. Ludha reagoval pozdě a bylo to 2-0. Po pauze se málem ujal Beránkův obstřel na zadní tyč, jenže tu nakonec o kousek minul. A přišel trest. V 57. minutě zabojoval Fanburen, dal na Jurečku, od toho se míč odrazil ke Konrádu Valemovi. Norský Šikula kolem Chaloupka bleskově vnikl do vápna a v koncovce neměl slitování. 3-0. Slávia dominovala. Od dalšího těžkého zákroku uchránil Ludhu blokující Chaloupek, jenž schytal štiplavou jedovku Lukáše Provoda. V úplném konci na dvakrát neuspěl Diouf. Teplický debakl po něm dokonal v nastavení a Šváclav Jurečka. 4-0. Sešívaní si připsali hladkou výhru rozdílem třídy. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7. Mužem zápasu vyhlásil Matěje Juráska, udělil mu 8.